Vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Slavnou komedii s Natašou Golovou a Oldřichem Novým. Napínavou detektivku o hledání vraha mladé dívky. A nebo psychologický příběh ženy s náročným povoláním. Eva tropí hlouposti, Zlá noc a nebo Advokátka. V sobotu večer sledujte Film na přání. Hlasujte na csfilm.joj.cz.